odpoledne, jestli to všeho tady tady v ráno nemysl. Ještě já osobně, jmenuji se Eva Hešlová. Kdybych vám v následujících pár minutách trošku přiblížila, čím jsme vlastně prošli, nebo co jsme všechno zjistili o změně, ještě když jsme se pustili do toho vytvářet nějaký nový nástroj diagnostický, jak tu změnu zvědět. Budu navazovat na Ivana, co započal tím, že vám řekl nějaké základní temperamentové rysy, které souvisí se změnou, a představil několik testů temperamentových, které jsme použili jako určitou inspiraci, když jste vytvářeli ten náš test. Ale asi vás nepřekvapí tím, jak to Ivan dál rozšířil, že pro změnovost je kompetence, není to jenom o temperamentu, takže jsme pátrali a hledali dál, kde jinde v psychologických teoriích, ale i v různých nástrojích můžeme najít zmínky o změně, nebo kde ta změna je obsažena. A dále jsme se snažili rozšířit tak, aby nám žádná část té prozměnovosti nebo té kompetence našeho postoje nebo vztahu ke změnám, tak aby nám žádná z těch věcí, které s tím souvisí, neunikla. Jedna z oblastí, o které Radovan tolik nemluvil, ale taky se změnou souvisí, je schopnost, tak je to součást kognitivní a tak je to věc, která do jisté míry souvisí s inteligencí, je schopnost vůbec v nějakém okolí změnu postřehnout. Jsou změny, kterých si většinou všimne, nebo si všímá většina populace, třeba narození dítěte, nebo změna partnera, nebo takové hlavní klíčové změny, které samozřejmě asi si málo kdo by s námi jako debatoval nebo diskutoval, jestli to změna je nebo není. Ale pak je řada signálů v našem okolním světě, kde už je to složitější a kde se lidé liší v tom, jestli ten signál detekují nebo nedetekují. Když se bavíme o kompetencích, tak tady ta kompetence se v angličtině jmenuje signal reading kompetenci. A je to vlastně nějaká oblast, která taky je v hledáčku psychologů, s tím zabývají, jak se lidé vlastně liší v tom si všímat základních signálu v našem okolí, jestli třeba už musíme naše chování přizpůsobit. Ale to nesouvisí jenom s věcmi nevztahovými, ale i těmi vztahovými, že máte lidi, kteří třeba už příjemný signálek od svého partnera cítí, že se něco nepovedlo tak, jak by očekávali a už vidí, že třeba ten partner není úplně dobře nalazen, že se něco nelíbí a máte lidi, kteří potřebují opravdu velmi silné signály, aby si všimli, že něco třeba v tom stavu není v pořádku. Takže už tady jsme někde na hraně klasické inteligence a emoční inteligence, takže vlastně schopnost všímat si signál v svém okolí je vlastně zajímavá kompetence, která se spadá do té změny. A my jsme si pro vás připravili možnost si takový malinký testík, obsahovat taky malý testík pomocí videa, které za chvilku promítnu. Můžete si vyzkoušet, jak vlastně jste schopni si všímat změnu. A mít takovou ještě jinou formu, kde je vlastně tady tento tématu, než bude ten test, který za chvilku budete mít možnosti otevřít nebo nějaký výsledek. Takže taky malý testík, mnohem užší kompetence, než je kompetence pro změnovosti, a to je kompetence všímat si změny ve svém okolí. Až za chvilku pustím video, které bude o situaci, kdy vidíte detektiva, který řeší vraždu v takovém pokoji a spolu s ním budete zkoušet si všímat toho, budete tak jako pozorovatelé, v čem asi spočívá, nebo kdo by mohl být z těch přítomných lidí vrahem a v čem asi spočívá ta schopnost toho detektiva toho vraha odhalit. Takže poprosím, jestli se to podaří spustit, ano. Precisely 3:34 this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument. I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place.
I was polishing the brass in the master bedroom. I was buttering his wood scones below stairs, sir. I was planting my petunias in the potting shed. Constable, arrest Lady Smythe. But how did you know? Madam, as any horticulturist will tell you, one does not plant petunias until May is out. It's just a matter of observation. The real question is, how observant were you? I think we'll press a pause. Jaké změny jste zaregistrovali? Můžete teďka chvilku popřemýšlet, čeho jste si všimli, že se v dané situaci změnilo? Výborně, to je třeba jedna ze změn, která tam proběhla. Na zemi se změnily hodiny. Ano, to už jste si zmiňovala i tady jedna paní, že si tak držel, nejsme válečky a tak dále. Výborně, no, já myslím, že bychom takhle měli jako společnou znalost, že vlastně každýma většinou jsou prostředů pár těch změn. Už jste viděli, než jsme to chtěli nastavovat, to nevadí, že těch změn nakonec proběhlo 21. A teď vám jenom krátce pustím, co všechno se na té dané scéně, nebo teda scéně crime scene, jak se tomu říkám, jak ještě změnilo, tak si můžeme dát. Clearly, somebody in this room murdered Lord Smythe. Who? At precisely 3:34 this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument. I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place. I was polishing the brass in the master bedroom. I was buttering his lordship's scones below stairs, sir. I was planting my petunias in the potting shed. Constable, arrest Lady Smythe! Tak děkuji, můžeme zastavit a vrátit se k prezentaci. Takže jenom taková jako ukázka toho, že se s něčím, či jsme se také museli potýkat, když jsme přemýšleli o tom, co všechno zahrnou vlastně do těch našich kompetencí pro změnovosti, že tam je samozřejmě ta schopnost všímat si té změny v našem okolí a ta detekce signálu a to tam patří. A jenom se tady vlastně učím, co všechno přebírám. Ukazuje se, že lidé mají něco, čemu psychologie říká kognitivní styl, že se lidé liší v tom, jak reagují právě na změny nebo nějaké zajímavé signály, které se objevují v jejich okolí. Ty kognitivní styly byly tím autorem nazvány jako sharpening a leveling, což znamená vyostřování a ohlazování, že mezi lidmi jsou v zásadě, když se to zjednoduší, dva typy. Někdo má tendenci případné informace, které jsou třeba zvláštní detail nebo nějakou změna, která se objeví a je jenom drobná zveličovat a soustředí se na to, nebo jejich charakteristikou je, že vlastně ty rozdíly a různé zajímavé detaily zveličují. Projevuje se to mimo jiné, když vám právě nějaký příběh, který se jim stal, tak většinou ze tří nějakých třeba zajímavých věcí je najednou 100 nebo 20 nebo prostě nějaký velké číslo. Takže tento typ lidí je tím prvním a druhý jsou lidé, kteří, jak se říká, letoners nebo uhlazovači, kteří naopak mají tendenci případné rozdíly nebo detaily zahlazovat a vnímat, že věci jsou stejné nebo shodné a tolik jim právě ty zásadní nebo ty změnové věci v tom ani nejde. Já mám příklad, přišel jsem zjišťovat na dvou různých oblastech. Jedním z příkladů, když se dělá nějaké vizuální testy mezi lidmi těchto dvou kognitivních stylů, tak je to tak, že třeba se těm lidem dá série různých obrázků, tady jenom jeden z nich, ale testuje se to na desítkách takovýchto obrázků, kdy ty lidé mají za úkol si zapamatovat takovýhle obrázek a po určité době si ho mají vybavit a překreslit. A ty obrázky jsou záměrně udělané tak, že se v nich vyskytuje určitá mírná asymetrie. Přičemž se potom sleduje, jak to vlastně člověk po nějaké době, když se má ten obrázek vybavit, to asymetrie, jak ji vlastně zpracoval. A ty lidé, kteří patří do skupiny těch vyostrovačů, těch sharpenerů, mají tendenci ten detail, který vlastně narušuje tu symetrii toho obrázku, ještě více zvýraznit. Takže ty obrázky vlastně vypadají tak, že když se pamatují, že třeba to kolo vlastně mírně vybočuje na určitou stranu, když to potom překreslují, tak ten rozdíl ještě zveličí. A pak je ta skupina těch uhlazovačů, kteří naopak mají tendenci dostat ten obrázek.
brát jako symetrie, protože to je jako příjemnější, protože to vyrušuje, když to ruší, když to, vyrušuje, když ta symetrie je vlastně nedokonalá. A proto, když ten obrázek následně v nějakém čase mají nakreslit, jak si ho zapamatovali, tak v jejich paměti on zůstává spíše symetrický. Jiný způsob, jak se to dá ověřit, je, že těm lidem vypráví ten příběh. A oni se vlastně mají dva roky nějaké dobré břevy právě. A jsou lidé, kteří přijímají břevy právě s tělem, že vlastně ty mírné detaily, které jsou tam zmíněny a v podstatě příliš nesouvisí nebo neovlivňují nějak podstatu toho příběhu, tak mají tendenci ještě potom zveličit, když ten příběh břevy právě, že ho říkají znovu někomu dalšímu. A naopak oblazovači mají tendenci ty detaily vypouštět, protože případně vlastně zvůliš nebo ten příběh. Takže tolik vlastně nějakým kognitivním aspektům pro změnovosti nebo změny, že lidé mají tendenci se i těchto věcech lišit a je pro nás jako důležité, když jsme zabývali změnou, vidět, že ty kognitivní oblasti jsou rozdílné. Ta hlavní oblast psychologie, která se zabývá změnou a která se zabývá vlastně tou vlastností, je psychologie osobnosti a vlastně největší inspirace, kterou jsme měli, jsou jiné testy osobnosti, které jsou k dispozici. Já teď promluvím o těch asi nejrůznějších, které jsou základem veškerého testování osobnosti do dnes. Patří mezi testy, kterým se říká zlaté standardy, a s nimi se i validizují jiné testy, že se zjistí, jak korelují vlastně s těmito testy zlatého standardu nebo něčeho, co ta psychologie v tuhle chvíli považuje za jednu z nejlepších věcí, které vytvořila v oblasti diagnostiky. A to jsou testy, které měří osobnostní rysy. Poté původně byly založené na něčem, čemu se říká lexikální přístup, kdy autoři toho lexikálního přístupu měli nějakou teorii, že pokud jsou určité změny nebo rozdíly v tom, jak lidé se chovají, jak vypadají, takže by to mělo být obsaženo v jazyce. A že jazyk je vlastně nejlepší měřitkem toho, jaké vlastnosti lidské lidé považují za důležité. Proto vzali slovníky, co nejobsáhlejší, těch všech různých adjektiv, které se vyskytují v angličtině a zjišťovali, která ta slova vlastně se týkají popisu člověka. Zjistili, že je asi 18 000 takovýchto popisů. Samozřejmě některé se týkají fyzických vlastností a třeba i nějakých vlastností, které jsou velmi proměnlivé, takže ty vyškrtali a nakonec jim zbyl seznam asi 4,5 tisíce různých adjektiv, které popisují to, jaká je naše osobnost, jaký jsme. A potom skrze velmi podrobné detailní analýzy, které jsou poměrně jako náročné na to provedení, protože samozřejmě vám nikdo nebude hodnotit osobnost svou a svých blízkých ve 4,5 tisící adjektivy, protože se to musí rozdělit na skupiny zhruba 200 adjektiv a to se dává dalším vlastně vždycky to musí dát nějaké skupině lidí, musí srovnat na to, takže to bylo velmi metodologicky náročný výzkum, proto je to taky považováno za jeden z největších, diagnostických počinů v psychologii, protože to bylo opravdu velmi pracné to provést. Tak vlastně skupiny lidí takto vzájemně se potom ohodnotí v těch adjektivech, ohodnotí vlastně sebe navzájem, takže mám tam vždycky hodnocení jako různých lidí k danému tématu a vysledujete, jak ty hodnocení vzájemně korelují, jak souvisí. Najednou si všimnete, že lidé, kteří třeba se popisují různými vlastnostmi, takže ty vlastnosti, některé se prostě mají tendenci odvolat jako společně. Když o někom říkáme, že je přátelský, tak většinou řekneme, že je i společenský a řekneme, že třeba je i milý, přívětivý a tak dále. Takže ty vlastnosti mají tendenci se grupovat do nějakých skupin. A taková jako metoda, která jako vznikla po spolu tady s tím přístupem, byla použita, dala se tam jako nejvíce uplatnila, byla faktorová analýza, která umožňuje právě takovéto skupiny těch jednotlivých adjektiv, ale později třeba i různých proměnných a položek identifikovat. Takže když si představíte, že máme nějaký seznam různých osobnostních adjektiv, tak my ta adjektiva najednou můžeme skupovat do takových skupin pomocí právě tohoto matematického přístupu, který se nazývá faktorová analýza, a zjistit, že jsou za nějakými těmi adjektivy, které my čteme a vidíme je, tak jsou za nimi nějaké latentní adjektivy, latentní proměny, které vlastně určují, že některé si vlastnosti se dají takto zkoušet. Takže teďka můžete vidět i tam jako příklad, jak to vypadá graficky, když ta adjektiva se zkoušíme, že vidíte, že tam jsou třeba
uměla tak jako příkladu, to nemá žádné osy, protože přijímajte faktora, když se pohybujeme mnohodimenzionálním prostoru, takže jenom jako pro ukázku, že vidíte, že třeba kdybychom to vyjádřili jako prostoru, tak se ta adjektiva grupují do těch skupin. A vždycky ty skupiny, pokud jsou si ta adjektiva blízko, tak se vlastně té teorie faktora Anglici nazývají vlastně faktory a potom se řeší, jak ty faktory správně nazvat, protože my si můžeme přečíst, která ta adjektiva tam spadají. A teď jde o to vymyslet vlastně slovo, které ta adjektiva se združí do nějakého většího celku. Autor, který vlastně takto zpracoval ta adjektiva a nakonec vytvořil takovéto faktory, a dokonce i dotazník, který potom v jednoté faktory měří, pardon, jsem si to nějak skočila, se jmenuje Petel a ten dotazník, možná jsme někdy už slyšeli, se jmenuje 16-faktorový dotazník 16PF, který vlastně popisuje ta jednotlivá adjektiva a dokonce vytvořil název pro ty jednotlivé faktory, které tady to vidíte vlastně v angličtině, jak vypadá. A zvýraznil jsem, že jeden z těch faktorů, který vlastně tímto způsobem, který jsem teďka popisoval, aby abstrahoval, byla taky otevřenost ke změně. Takže jeden z těch hlavních faktorů je tedy vlastně i v jazyce obsažený, že jsou určité vlastnosti, které tady popisujeme, to, jak člověk vlastně vnímá změnu, jak se k ní staví a jak je schopen tu změnu potom zvládat, byl vlastně faktor openness to change. Vidíte, že třeba adjektiva, která to popisují, jsou, jak ten člověk třeba jak experimentuje, jestli je spíše kritický, jestli má free thinking, tak jako když je svobodomyslný, jestli je svobodomyslný, je tam vlastnost flexibility, flexibilita vyobešení nebo konzervativnost na druhé straně, nebo nějaký vlastně provázanost s tím, co je obvyklé, že ten člověk si se vlastně drží toho, co už je mu známé a tam je mu vlastně v tom dobře. Takže i v těchto osobnostních vlastnostech vidíme, že některé osobnostní rysy jsou už se změnou provázané a jsou tam obsažené. Teď vám vlastně ukážu ještě další testy, se kterými jsme pracovali, kde jsme se inspirovali, jaké položky je tvoří. Už jsem mluvila o tom 16PF, asi ještě známější, s tím jste už možná se potkali, tak vlastně teorie pěti faktorů, kde už ta změna je obsažena jenom v tom největším faktoru, který se jmenuje openness to experience, kde už to slovo change úplně vypadlo, ale malinko je tam v některých subškálách ta změna ještě také, takže my jsme, když jsme hledali vlastně z některých různých testů, můžeme vidět, tak to mimo jiné byl taky neobjár. Testu emoční inteligence existují škály, které jsou vlastně mají souvislost se změnou. My to zpracujeme s testem, který využívá adaptivního testování, protože ten test se mění, jak ho vyplňujete, který se jmenuje Wave Savile Consulting. A ten test také má komponenty, je zaměřen už na kompetence, neměří osobnosti, ale zcela kompetence. A některé z těch kompetencí, co měří, je opět adaptabilita, přizpůsobení se změnám, podpora druhý, takže i tam jsme vzali inspiraci pro náš test, se kterým budete dále pracovat. V Hoganovým osobnostním dotazníku HPI taky najdete škálu, která se jmenuje zvídavost, takže i tam jsme se dívali vlastně, co pod tou zvídavostí autoři toho testu vlastně chápou nebo jaký vnímají. Test motivace k výkonu je další, který vlastně obsahuje škály související se změnou, jako je třeba flexibilita, nebo jácnost, nebo obavový z úspěchu. A jenom tady pro doplnění zmíním i ty dva, o kterých už mluvil Radman, když řešil temperament ve vlastnosti. Takže my jsme to prošli a zjistili jsme, že těch různých testů, které nějakým způsobem tu změnu zachycují, je celá řada. Ale že v žádném tom testu vlastně není to pojetí té změny není vyčerpávající, to je vždycky jenom určitá část chápání té změny. Když bych to nějak zjednodušila do nějakých dvou velkých proudů, tak zjistíte, že v těch testech buď se autoři zabývají tím, jestli sám tu změnu přináší a jestli ji realizují. To znamená, že se bavíme o vlastnostech, jako je právě originalita, kreativita, experimentování nebo vyhledávání nových zážitků. A nebo ty testy spíše jsou zaměřeny na jinou část změny, a to je, že ta změna přichází zvenku. Příklady těch vlastností je třeba adaptabilita, flexibilita, přizpůsobení se změnám, podpora druhý ve změně a podobné. Takže my jsme cítili, že když
tyhle poznatky nějakým způsobem vytěžíme, když se budeme inspirovat všemi těmi testy, takže velkou část té prozměnovosti obsáhneme a že ten test bude daleko širší a bude nám schopen dát poměrně nějaké mnohovrstevnější výsledky našich postupů ke změně, než jenom některé z těch částí, jak to vnímáme od těch jiných psychologických testů. Ale ještě to pořád není všechno, protože jak mluvil už Radovan, když říkal, přece změna není jenom o osobnostních vlastnostech, není to jenom o tom, jestli o našem temperamentu, není to o tom, jestli nějak v kognici jsme nastaveni tu změnu určitým způsobem vnímat nebo přecházet, je to ještě o něčem víc. A to, o čem je to víc, je vlastně slovo, které jsme ponechali v tom našem testu, který jste měli možnost si vyzkoušet, a to je slovo mindset. Protože my si můžeme zvolit, jaký postoj k těm změnám budeme mít. A to bude následně velmi určovat to, jak se s těmi změnami budeme vyrovnávat, jestli změny budeme iniciovat nebo nebudeme. Ten pojem mindset přinesla vlastně do modové psychologie tato milá dáma, která se jmenuje Carol Dweck. Možná jste měli možnost se seznámit s knihou bestsellerem v milionech výtisku prodaným, který už je přeložený do češtiny, jmenuje se Nastavení mysli. A v té angličtině je tam jenom to slovo mindset. Carol Dweckova udělala velmi zásadní změnu v tom, jak byla chápána, vlastně jako chápáno vzdělávání dětí a jak vůbec chápána cesta k úspěchu. Díky takovému jednoduchému experimentu, většinou za nějakými velkými objemy stojí poměrně jednoduchá myšlenka, tahle v případě Carol Dweck a jeho mindset konceptu, to není jinak. Ona měla zkušenost, že si všímala, že děti jinak reagují na to, když jsou vystaveny nějaké složité zátěžové situaci a že se jiným způsobem potýkají s tím, jak se vyrovnat s neúspěchem. Když pro sebe popsala, tak některé děti vnímá něco, co později nazvala fixed mindset, to znamená, že děti mají pocit, že vlastně ty věci dané umí, jak jsou třeba šikovní na matematiku nebo na češtinu nebo na jiné předměty, že to je prostě dávno tím, jak mají talent, jak se prostě v tom narodili a že na to buď nejsou nebo nejsou. A tím pádem, když jim dala nějaký složitější test, tak děti vlastně obvykle selhaly, tak měli tendenci se s tím jako smířit, že prostě hol na to nejsou a nemají na to vlohy nebo talent. A pak si všimla, že jsou děti, které mají jiné nastavení, až se na to dívají jinak, že mají rádi výzvy, že mají rádi to, že třeba něco nezvládnou, protože je to najednou motivuje k tomu se na to víc podívat, vynaložit daleko větší úsilí tu danou situaci zvládnout a že tyto děti ten neúspěch je tolik neválcuje, že ten neúspěch spíše berou jako možnost se třeba ještě lépe připravit a v nějakým budoucím se tu výzvu nakonec zvládnout. A ten experiment, o kterém jsem mluvila, která taková dvěma provedla, bylo, že si vlastně vzala děti ve věku 10 až 11 let a nechala je řešit matematické úlohy. Jak to v experimentech bývá, byly dvě skupiny, vždycky to taková randomizace, že děti náhodně rozdělí do dvou skupin a každá ta skupina prochází trošku jinou situaci, aby se zjistilo, jestli to má nebo nemá vliv na jejich chování. Tak Carol Dweckova udělala to, že první skupinu dětí nechala chválit za jejich intelekt. To znamená, že ty děti byly chválené za to, že jsou, jak jsou chytré, jak jsou talentované na matematiku. Druhá skupina, tady příklad třeba, daří se ti, skvěle si zvládnou test, to musí být hodně chytrý. Takže vlastně mluvila o jejich osobnostních vlastnostech, takhle to je, takhle to máš, je to něco neměnného, něco, co je fixed, co je dáno. Druhou skupinu dětí, ta Carol Dweckova začala chválit za jejich snahu. To znamená, v situaci, kdy něco zvládli a dařilo se jim, tak říkala perfektní, daří se ti, určitě jsi se hodně snažil, dá se do toho hodně úsilí, nevidět, že jsi se upravovat, že si na to dlouho pracovat. Jakmile děti začala chválit za snahu, tak začala vidět, že se děti velmi liší v tom, jak vlastně reagují. Aby ten experiment byl dotažený k dokonalosti, tak Carol Dweckova těm obou
situaci neuspěchují, jak se vlastně potýkají s těmi děti, když najednou něco nezvládnou. Když potom dětem dala možnost si vyplnit další test, který byl jednoduchý, jednodušší než ten zaměrný zvolení pro tu situaci toho neúspěchu, tak zjistil, že ty děti, které byly chváleny za jejich snahu, za to, že něco, že se připravovali, že do toho vyvinuli úsilí, byly schopny ten následující test zvládnout daleko lépe, tady při konkrétně o 25%, než děti, které byly chváleny za to, že aktivci jsou. Dokonce zjistila, že děti, které jsou chváleny za tu jejich inteligenci, za tu schopnost, kterou se mají fixní, takže se obávali si zvolit těžký test, protože nechtěli se zklamat vlastně sebe nebo to okolí, protože pro ně, jakmile by nezvládli těžký test, tak by to znamenalo, že vlastně se jim rozbourá ten jejich pojetí, že teďka jsou, že teď už nejsou chytré, protože v momentě, kdyby nezvládli ten test, tak se jim vlastně rozbourává to, že přece už nejsou ty inteligentní, ty chytré, ty šikovné děti. Zatímco ty děti, které byly chválené za úsilí, neměli strach si volit i těžší test, protože to byla pro ně jenom výzva, která znamená, že to třeba nezvládli teď, ale to zvládnou někdy později. Karol Dweková potom ty principy uplatnila v různých školách a školkách, kde vlastně učila ty učitele zacházet s těmi dětmi tím jiným způsobem, který zdůrazňuje právě to nastavení mysli, které je růstové. A má s tím ohromné úspěchy, že vlastně studenti nebo školy, studenti, které většině dopadaly spíše na spodních příčkách různých srovnávacích testů, najednou postupovali až na vrcholy těchto srovnávacích studií, kdy najednou dokázali svým výkonem překonat děti třeba z daleko prestižnější škol, jenom díky tomu, že se s nimi právě zacházelo tímhle růstovým nebo prorůstovým způsobem. Takže že bych to zhrnula, prostě existují dva typy myšlení nebo dva typy mindsetu podle Karol Dweckové, a to je myšlení růstové a myšlení fixní, kdy to růstové je o tom, že nás motivují výzvy. Když něco nejde, tak to znamená, že jsem se ještě nenaučil. A Karol Dweckova dokonce říkala, že se jí hrozně líbilo, že na jedné univerzitě se neznámkovalo tím označením nedostatečně. Protože to vám vlastně říká, že jste nedostatečný, že jako tomu nestačíte, že něco ve vás špatně. A nelíbilo se jí, že tam ta známka nedostatečně měla to pojetí not yet, ještě ne, ještě tam nejsem, no? Ale to vlastně nechává tu cestu otevřenou. Když něco nezvládnete, ale někdo vám řekne, ještě si to nezvládl, not yet, ještě tam nejsi, tak to znamená, že vlastně dáváte ohromnou množství energie, že třeba příště nebo za měsíc nebo za rok, to už stane. V momentě, kdy mu řeknete, že je nedostačený, že na to nestačí, že mu na to nemá, že na to nemá talent, nemá nohy, tak vlastně blokujete ten rozvoj potenciál toho daného člověka. Pro lidi s růstovým myšlením je úsilí podmínkou mistrovství, že ví, že prostě tvrdá dřina je součástí toho, když se potřebuje někam dostat. Vnímají, že úspěch druhých je pro ně inspirací, rádi zkouší nové věci a ví, že to, kde jsou teď, je nějaká startovní linie, která neurčuje, že na tom samém místě musí být nějakou dobu, která uběhne. Lidé s fixním myšlením naopak se bojí výzev, protože se bojí neúspěchu. Ví, že tam, kde jim něco nejde, tak nebo jsou přesvědčeni, že když jim něco nejde, tak to je tam, kde nemají talent, kde nemají vlohy. A tím pádem na to přece nemá smysl dávat úsilí. Já na to nejsem. A naopak to úsilí je pro ně neplodné, špatné, protože proč by se tam snažili, když na to jsou, nemají do toho vlohy. Takže ani nemají chuť vlastně se té dané oblasti, která zrovna not yet, ještě je není. Než všichni nejsou dobří, tak nemají chuť se ní dále rozvíjet. Cítí se špatně, když vidí úspěch druhých, protože jejich pojetí úspěch druhých není jako inspirace, že tam se mohou dostat v budoucnu, ale je to pro ně tvrdé srovnání, že najednou cítí, že oni jsou méně nebo jsou v tom méně schopní než ten člověk vedle nich. A samozřejmě to potom znamená, že už se hodně drží toho, co umí. A logicky nemají moc tendenci zkoušet nové věci, protože když člověk zkouší nové věci nebo jde mimo svou komfortní zónu, tak většinou to znamená, že jinak dělá chyby, jsou tam selhání a taky, že v tom na začátku není úplně dobrý, protože to zkouší poprvé a tak dále. Takže tohle vlastně je ten mindset, to dvojí, dva druhy myšlení našeho nastavení naše mysli, jestli chceme fungovat pro růstově, nebo jestli jsme
Jest to tak, że błędnie jest mieć takowe, że je to wszystko dano, uśnił temperament, mamy dużo dano, uśnił, jak mamy osobistą własność, jak wie na rzymkę, i tak dalej, to się trwa jako fiksni. Po co sobie przyjść do wieni, tak w momencie, kiedy zostaniemy u toho fiksniho, našeho nastavení mysli, tak samozřejmě potom se nám dát může na všechny změny, které přichází, reaguje. A také daleko méně těch změn iniciujeme, protože právě příliš rozměnově to myslíme nebo prorůstujeme. Takže tohle nám bylo velkou inspirací a teď jsem vlastně tím tou cestou od těch kognitivních vlastností přes ty osobnostní vlastnosti až nebo kognitivní styly, osobnostní vlastnosti došla až k tomu nastavení mysli našeho postoje ke změnám, který podle nás velmi určuje to, jak ten člověk potom bude schopen z nimi zvládat. A tyto všechny aspekty jsme vlastně, než jsme začali tvořit položky našeho dotazníku, jsme vzali v potaz a začali jsme se ptát, nebo jsme začali vydefinovávat kompetenci pro zvědomosti. Takže jsme začali přemýšlet o tom, o otázkách jako mám originální netradiční myšlení, nebo se raději držím osvědčený schéma. Dokážu uvažovat mimo zažité rámce, nebo to považuji za ztrátu času? To už byly naše první otázky, když se budeme zjišťovat, jak v tuhle chvíli jsme na tom s naším postojem nebo s naším nastavením mysli pro změnovosti. Když přijde změna odinut, znamená, nejsem to jak když se ona přichází, není to něco, co jsem si objednal nebo vymyslel, ale ta změna prostě přijde a já musím na ní reagovat, tak je to tak, že se jí dokáží snadno přizpůsobit nebo se jí snažím odolat. Rozrušuje mě to, když se věci nedějí podle původního plánu, umím rychle měnit směr mého uvažování i jednání, nebo to považuji za lehkou vážnost a nepromyšlenost a narušuje se tím ten můj koncept a ten můj plán, který jsem si vytvořil. Mám zkušenost, že změny zvládám, nebo ne? Dívám se na změnu jako možnost růst a učit se, nebo je změna pro mě nepříjemné vykolejení? Je to pro mě měnící se prostředí? Spíše znižující nebo motivační? To byly otázky, které jsme si kladli. Jsem iniciátorem změn? Nebojím se experimentovat? Hledávám pořád nějaké nové podněty? Nebo mám radši svůj klid ve známém prostředí a známých činnostech? Takže na tom všem jsme postupně začali vymýšlet jednotlivé položky, které ten test tvořily. Když se vždycky na začátku, když se ten test vytváří, musí těch položek udělat daleko více. Protože my sice takhle můžeme se o té změně snažit dozvědět maximum, můžeme se snažit tu změnu stihnout v co nejkomplexnějším pojetí, ale nemůžeme si být úplně jistý, že každá ta položka, kterou vytvoříme, že je v pořádku. Takže když jsme se připravovali ten test, nebo když jsme ten test takhle vlastně vytvářeli ty položky, tak jsme udělali něco, čemu se říká položková analýza. Tam vždycky ty nevhodné položky identifikujeme vlastně jako matematické postupy, které ty položky vlastně nekorelují s tím původním konceptem. Takže se udělá taková série různých matematických testů, které ukazují, které položky najednou jsou jako mimo. Mysleli, že nějak s tím souvisí, ale ukazuje se, že náš test prošel vlastně podrobně detailní položkovou analýzou, které vám řekne v dalším příspěvku Pavla. Samozřejmě ta položková analýza zahrnuje něco, čemu se říká ta faktorová analýza. I tou faktorovou analýzou prošel náš test. Myslím, že asi dobře víte, že ta matematické pozadí neví, co jsme plánovali zjistit. Takže když se něco ukáže v té faktorové analýze, tak to není tak, že my bychom té faktorové analýze řekli, že by se nám hodilo, kdyby to vyšlo, tak tohle prostě vyjde. A teď je otázka, jestli to podpoří nebo nepodpoří matematicky ten náš původní záměr. Potom jsme taky náš test, v našem testu jsme provedli ověření reliability, kde jsme zjišťovali, jestli když vám ty výsledky vyjdou, je to otázka nějaké náhody, protože řada testů prostě vznikne a vůbec nezjišťuje, jestli je reliability, to znamená, jestli je spolehlivý ten test. Takže u našeho testu jsme ověřovali i reliability, vytvořili jsme normy na základě normativního vzorku, abychom mohli lidi mezi sebou porovnávat, jak jsou na tom se změnou, protože u testu nám jde hlavně o to lidi porovnávat mezi sebou a nakonec vlastně jsme vytvořili několik validizačních studií a ty validizace dále budou pokračovat a my doufáme, že ten test budeme zase ještě posouvat do další lety dál a dál. Děkuji moc za tuhle část a ráda bych vás teďka pozval na přestávku, abyste se mohli zase občerstvit a budeme se tady těšit přibližně za 15 minut budeme pokračovat.